Ahoj, ahoj, vítejte při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlands ještě dál, tentokrát u 153. dílu. Doufám, že dneska jste se měli velice krásně, že jste připraveni na dnešní cestu, že máte nějaký lahody, případně i nějaký pořádný lahodný pití žíznivý, takže vítejte a pojďme vyrazit. Ahoj, ahoj, jak pak vám to dneska nedáme, páni, vítejte. Já jsem se připojil na špatný svět, já jsem mal rošťák, nebo ne? Připojil jsem se správně. Tak, nejsem zase takový rošťák, jako jsem čekal. Takže takto, zde bude Sunflower, zde bude tato věc a zde bude normálně ten krafťák. Myslím si, že máme snad i všechno. Takhle se tady na to radši koukám, protože včera jsme tady museli hledat nějaký kopičinky, takže radši to takhle nějak musím vyzjistit všechno. Nazdar lidé, ahoj Knife, vítej, jak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj ahoj. Děkuji za přání krásné procházky všem, kdo přáli, děkuji Kefeji, všichni děkuji. A vítejte všichni vy na YouTube, doufám, že se tak někdy zastavíte přímo tadyhle na cestu nebo i na nějakou jinou část streamu, ale vítejte. Že si půjdu v pohodě, Caitlin, v pohodě, jestli je ti špatně, tak jedině lepší, že si budeš takhle lehnout vyspat se. Ať je ti lépe, ahoj ahoj, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a ať je ti lépe. Děkuji tobě Fevi, taktéž a ahoj vám všem. Tak povídejte, co pak máte teďko připraveného? Já tady mám už jenom skoro nic. Potom si asi skočím po cestě pěkně na špagetky a pak na večer tady mám už jenom ty donátky, takže samý lahody to vám povídám. Dneska tady nebudu jen tak bez ničeho. Dneska dozajistané. Broken because you earn so much coins because Coinbase one was perfect. Yeah, that's definitely true. I don't know how many coins you get at the moment, but I saw something like 12 coins or something crazy like that, which is I don't think it's good for the economy, but you know, Hypixel wants players to play a game, so. So he gives them a lot of coins, so the economy broke, so there is a lot less players. But what can we do? Turek a Strejda Plánek jsou hotový, děkuju moc, Alchy, děkuju moc. Děkuju. Jsem zpět, víte, na zpět osoměnko, byla jsem ulovit mamce pizzu. O, tak dobrou chuť, co pak máš za pizzu? Co pak to je za lahodu? Bohužel osuměnko X Foundation nedokáže mluvit česky. Nevím přesně odkud je, ale česky s námi asi úplně nebude moc komunikovat. Takže tak. Zase další takováhle rošťárna. Tak se na tom pojďme vyfotit, už jsme se dlouho nefotili na takovýhle kravince. A tady aspoň uvidíte, jak vypadají moje tyhle ty, moje dřeváky ze spoda. Taky docela vtipný. Smere, přišel jsem do růmky, kde se hlásí hackři a td. A najednou už zas máš hackera? A já jo, outcast. A hned jo, je tam vidět Nick Fly hack. Hned to zabanujem, děkujem, krásné. Takže víš, že snad budu já taky asi hacker. No, tak to je pěkné. I'm from France, oh. I was just wondering where you're from, but... France, didn't know that. I thought you were something like Belgian or something like that. Tak to jsou mi tedy věci. No? A co teda bychom dneska tady mohli najít na cestě, když je tady tadyhle? To už jsme dlouho nenašli Ice Spiky, takže bychom mohli najít docela nějaký takovýhle věci. Myslím si, že by to nebylo úplně od věci. Vůbec nic říká, vůbec neřeš, osuměnko, vůbec neřeš. Já jsem si myslel, že je to Belgičan, ten pán, nebo něco takového. Řeknu, binžur? Takhle se to neříká, ale...
Ne, ne, ne. Řekl bych, že úplně ne. Strafím YouTube a YouTube strafí tebe, bajde. A YouTube strafí tebe. Ty tam pořád pošmakuješ na těch grilovaných věcech, viď? Přiznej se. Ty rošťan do jedna. To je úplně jasné. A Jojzy, vítej, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj. Jak pak to dneska jde? Pak jsme případně dobrého kýlu nám ještě pověz. Dneska to mám výjimečně něco k papání, no to je dobře teda, jestli se ta levná minerálka z Lidlu dá považovat za jídlo. No tak aspoň dobrou žízeň ti přeju, Simčo. Lepší jak nic, aspoň něco. Já to dělám já. No já jsem si to hned myslel, Majde. Tak dobrou chuť se pak tam máš ještě dobrýho. Chtěl přát nějaký masina? Protože já tady mám jediný, co tady je, tak jsou špagety a to není jakože zrovna třikrát moc, takže jako... Asi dneska se budu muset spokojit s nima a potom tadyhle s nějakýma mlsáníma. Ale těším se na to. Těším se na to, bude to pošmákovanda. Aha, dobrý večer, Rede, i tobě, Detoxy, jak pak ty se máš? Já dobře, děkuji za ptání. A je neděle, no, tak to je jasný, no, ale tak super, že toho, super, že se máš dobře. Super, že tak aspoň. What season is currently in France? Osuměnko, Francie je kousíček od České republiky, tam mají úplně stejnou tuhletu, úplně stejnou, stejný roční období jako tady. Ale tak, jakože dvojtečka o. Tam je dokonce, ani nevím, jestli ve Francii je o hodinu víc nebo ne. Já myslím, že tam je stejně, ne? Nebo je tam o hodinu víc méně, nevím. Já myslím, že tam je stejně. Ahoj Martine, vítej, jak pak se máš dneska, jak se ti daří, ahoj, budiš vítán, jak pak to dneska jde? No pak přijdu pokecat, teď už musím, jasné Simčo, měj se zatím a ahoj. Musím zítra do školy a dneska bylo dobře, byl jsem v nějakým parku poblíž s nervkama, aha, tak to jo, jinak teďka jím Cineminis, tak dobrou chuť přeju. Sušenku s jahodovým jogurtem. Dobrou chuť. Právě si pošmákni. Tam hodinu míň. Dobré, děkujeme. Vidíš, to jsem nevěděl třeba, že tam mají takhle hodinu míň. Tam kau, lel. V angličtině pochybuju, že by se řeklo am kau, ale tak dejme tomu. Dejmeš tomu. Je tam hodinu míň. Vidíš to, já myslel právě, že to je až tam někde za Francií, tak ono je to i přímo v ní. Tak to jsou mi novinky teda. Teď geometrie směre a ani moc ne, Black Infectire. Už jí mám nějakou dobu za sebou, takže už předpokládám, že bych si s ním za stolik věcí nepamatoval. Něco možná ještě jo, no. Těžko říct. Není zač, Rojzy, není vůbec zač. A jeden duško, budíš vítána, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, rád tě zase vidím, jak pak to jde dneska. Mám tady nějaký kuřecí a vepřový maso, trochu zeleninového salátku, pomeranč, paprikový bramburky a na později čokoládku, no bajde, tak to dneska musíme dát těch 6 hodin. Nebo kolik ti tam ještě chybí, 5 asi jenom. To musíme dát, jakože i kdyby si nechtěla takovýhleho jídla, to přece tam nebudeš jenom tak... Nebo přece tam nebudeš jenom tak syslit, to musíš i sníst do toho. To se vyplatí. Jak se vede? Dobře, Tankingu, děkuji za ptání, co pak tobě? Jak se dneska měl, co jsi dneska dělal, co jsi měl dobrého? Aj berte, ale měl jsem dneska samý lahody, respektive neměl jsem vůbec nic, měl jsem dneska jenom zatím figurkovou čokoládu, kdo neví, co je figurková čokoláda, tak má smůlu, zjistí to možná někdy časem, ale teďko řekněme, že je to jenom figurková čokoláda, kdo je tady dlouho, tak určitě ví. A co se věcí týče, tak se budu chystat na špagety a potom na donáty a různý sladkosti jiný. Takže lahody, můžeš vařit? Can you cooking, Smire? Oprav mě, když tak mě oprav. Can you cook? Asi bych řekl, já nevím, těžko říct. Nevím no, jakože moc ne, moc ne, ale jakože něco bych možná takového úplně základního zvládnu.
Smire, jak jsem přišel do růmky, tak najednou čtyři helpři tam přišli a mezi něma Patrik. Krásné. Krásné, Koudmene. Dvojtečka O. Já geometrii nesnáším, kvůli ní jsem si zkazil známky v matice. Ale ofo, zůstanu na výzvu dvojku, no tak to je super, to je pěkný, ale... No teď jsem přišla domů, na jídlo jsem ještě si nic nedala, ale mám se fajn, tak to je super, Danušku, aspoň tak. Taková fajnovatost, tak ta se vyplácí většinou. 170 hodin, krásný Koudmene, gratuluju ti moc, nádherný čas. Si pro pizzu, dobrou chuť, osuměnko, jakou pak budeš mít? Ani si nepamatuju, jestli už mi to napsala nebo ne, ale dobrou chuť. No podle toho, jak do sebe to jídlo cpu, už zanedlouho nebude co jíst. Ne, Majde, ne, i ty jedna, no já bych taky cpal. I'm going to play Quake, so have a good evening. Good evening to you, and thanks. And good luck for your games. And have fun, of course. Pizza došla, mám meloun. Já i tak lepší jak nic, osuměnko. Špagety ty budu mít k večeři, no já se nedivím, já taky. Taky, už se na ně těším, úplně hlady tady zmírám. Vlastně to nedělám, ale těším se na ně, to nebudu říkat, že ne. Vidím do 6. třídy, tak to jo, Rojzy. Tak to jo. Já třeba ne. Pizza byla smetanová, kuřecí se špenát a špenátový listy. Ta je naprosto výborná, osuměnku, už jsem dlouho neměla, je výborná. Pak ďábelská, paliva z chili, jasně. Ale tu špenátovou, tak tu bych si taky dal, už jakože fakt dlouho jsem neměl, dlouho. Celkově jsem neměl hodně dlouho žádnou pizzu. Ale tu špenátovou bych si dal. A ještě s kuřecím, že jo, jasný, smetanová kuřecí. Jo, to je přesně ona. Takže i spajky bychom mohli dneska najít, jako nebránil bych se tomu úplně. I když co vidím tamhle, tak teda nevím, jako jestli se to povede úplně. Zdravím, ahoj, ty blaho, Matýsek, Miláček, Pipinka, no tak to je jiný nick, tak budiš vítán. Můžu se zeptat, kam míříš na západ, nebo co nyní máš v plánu, myslím ve hře, jsem tu prvně. Podívej se do popisku streamu, doporučuji ti to, tam je to všechno úplně psaný. Já než bych ti to tady všechno vysvětlil, protože má to tady spoustu nějakých věcí, tak by uběhlo spousta času, takže doporučuji se tam přečíst, je tam nějak tak stručně napsaný. A když tak případně tam je odkaz na video, ve kterém to vysvětluju ještě víc, na který teď předpokládám, že se asi koukat moc nebudeš, ale prostě tak nějak, minimálně takhle ten základ, tak ten v tom popisku si můžeš zjistit. Takže tak, ale vítej, rád tě tady vidím a doufám, že tě budeme s námi líbit, snad ještě někdy přijdeš a ahoj. Pověz nám, když tak ještě, jak ses měl dneska, jak pak se ti dařilo, co pak se měl dobrého kýblu případně. Markus, děkuji za flow, vítej do TK, jaká ti tady líbí a ahoj. Jak pak ty se máš dneska? Smírku, měl jsi říct dřív, už došla, zbyla do školy, tak to. Tak dobrou chuť ve škole, to budeš mít jakož takhle na sváču, jo, no teda, tak to bude jiná sváč a to doporučuji si pochutnat. Ale jak koukám z okna, tak na zahradě mají ještě jídla dost, tak se tam když tak zajdu pro přídavek. No, bajde. Dobrou chuť. Mě úplně ignoruješ, já si tě omlouvám, Denuško, jak je to možný, Aiden, jak tě můžu ignorovat? Jarošťák, tak to bys mě měla přikázat teda tím pádem. To bys mě měla přikázat, potom to bude jednodušší. No, tak povídej, Denduško, co pak jsem ignoroval? To se omluvuju. Ach jo, chtěla jsem dneska dát 30 hodin, musím se učit. Však se pořádně nauč, Elis. Ten musím, že zítra píšete. No, ten je zlej, já znám ho moc dobře. Tak, dobrou štěstí ti přeju. Mám rád pizzu kapriosa, šunka, mozzarella, tomátové sugo těsto. Já mám nejradši asi margaritu klasickou. Jehleme se, ovečky ovšem. Ovečky bychom měli vzít asi. Ty se vždycky hoděj. Takže dámy. Přesně tři nám to dalo, no to je úžasný. Tyhle ty dámy na nás byly fakt připravený. To je super. Byl jsem na grilovačce a měl jsem krevety. Krevety jsou taky skvělý. Ahoj Remzi, vítej. Jak pak ty se máš dneska, jak pak to jde? Ahoj. Ahoj tobě bufíku, tak též vítej. Jak pak ty se máš dneska, jak pak tobě se daří? Ahoj. Vítej. Mám se fajn, teď jsem přijela domů a ještě jsem nic nejedla a potom si říkal něco o špagetách, že ty budu mít dnes k večeři. A to jsem čet, ale Denduško, ty jsi mě neposlouchala, přiznej se, nebo si to seklo, nebo něco. Tadyhle jsem přesně čet, nebo něco podobného minimálně. I ty jedna rošťando. Jo, no tak, budíš vítána každopádně. Tak, to jsou mi tedy věci.
Nepochutnám, ostatní mi to sežeru, hlavně jedna holka. A jej, tak ji nedávej, tak si to sežer sama, však nevím, není potřeba to rozdávat. Mi řekl, ne, tohle je moje sváča a je to. Jednoduché. Aj Kiki, budiš i ty vítána, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, budiš vítána. Co pak jsi měla dneska ty dobrého kýdlu, jak pak se vyspala, co pak jsi měla dneska na práci, ahoj. Jo, to je taky dobrá, teď mám na ní chuť, že jo, taky bych si dal nějakou, no. Jo, tak to se omluvuju, ale teď jsem to neslyšela, no, tak věci se stávají, Denduško, věci se stávají. A je to v pořádku. Díky za přivítání, no není vůbec zač, Matýsku. Spíš jsem měl na mysli, co je cílem cesty na západ. No, to tam je taky popsaný, tuším, že v popisku streamu, nejsem s tím jistý. Co jsem dneska dělal, je to jednoduché, odpočíval jsem, tak to je super. Zkoušel jsem se na chvilku podívat na chemii, ale nakonec jsem se rozhodl, že to za tu ztrátu času nestojí, to chápu, no. To znám taky moc dobře, ale mít trojku nemohu, takže jsem stejně podívám. Tak hodně štěstí, ať si to zdaří. Ať se ti to pořádně zdaří a ať máš dvojku za rohem. Každopádně cílem této cesty je ta cesta jako taková, ono je to takový složitý prostě tadyhle to vysvětlit, no. Je to taková kecací série, kdy jenom tak si tady takhle povídáme všichni dohromady o našich dnech a takhle. Jdeme prostě na západ a jdu do Farlands ještě dál, prostě na konec Minecraftu. Ale cílem této cesty je ta cesta jako samotná, takže vůbec se nedá říct, že by to mělo nějaký extra cíl. Dej se mi vodu, děkuji tě pěkně. Stonated with message, tak to jo tedy. Tak to jo, Petriolku. To rozhodně se mi zdá, že zní jakože tak nějak docela ložisilsky. Protože takhle si ty zprávy většinou píšou do chatu. V skutku takhle jako to na každém streamu takhle funguje. Dvojtečka ho. Já nežeru, já papám. Jo, tak to jo, tak to dvojtečka o, semínko. Dvojtečka o. Kudy já to vemu, tudy. Dneska kapréze, o, zase. Tak to jo, máš hodně ráda, co? Špagety carbonara. Já budu mít nějaký, ani nevím jaký, prostě klasický nějaký špagety, co Dům dal. Ale taky se na ně těším. Páně, jedno prasátko, druhé prasátko a třetí prasátko a všechna prasátka jsou již ta tam. Super, a dále dokonce i zkušenosti, ale se vyplatí. Jinak jsme byli venku, v myčce, prosím tě. Takže jste milí od dneska. Když jsem byla malá, tak jsem se vždycky bála. Aha, tak to jo. Tak to je pěkný. Já teda nevím, no, já třeba ne. Ale nevím, tak myčka je taková žuvělní. To zní zajímavě ozdravně, no nevím, jestli to zní úplně ozdravně, ale mohlo by. Minimálně takhle taková pohodička je to, no. Taková pohodička, takhle asi bych to nazval. Aha, tak so jut nachytat tu axnu. Dvojtečka o osoměnko. Vůbec nemám ponětí, o čem tomu tady mluvíš. Ať Minecraftáku 1.2.3.4.0, budíš vítánek, pak ty si máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, budíš vítánek, pak to dneska jde? Tady se nikudy nedostanu, dobře, chápu. Tamhle tudy asi taky, ne? Tak dobře, fajn, tak to obejdeme teda tudy, když jinak nedáte. To zní docela děsivě, takovýhle místa. Tadyhle tu paní jsem úplně nepotřeboval vidět. Nevím jak vy, ale já z ní nemám úplně radost. Máme teda jednu vlnu, takže jedna. Že by samotná? To se mi nechce zdát. To se mi nějak nechce zdát. Jak dneska u nás zase pán dělal podkroví a už je skoro zateplený, no konečně vidět nějaký pokrok, tak to je super, majde. To mě těší, konečně aspoň to dává nějaký tenhle ten nějaký smysl, co? Do začátku prázdnin bych se tam už mohla nastěhovat, takže easy, no to je krásný, to je super. Tak to ti přeju, Bajde, to je skvělý. To je super, dal jsem ti follow, no tak to já ti děkuji, Markusdo. Já jsem si toho normálně všiml a ty jsi tady taky nám už nic potom nepověděl, ty rošťáku jeden.
Já jsem byl na středě a úplně jsem zapomněl, že láva je kakao, tak jsem do ní skočil. No, tak to je nepěkný. To bych třeba nedělal bejt tebou. Takže ono takový skákání do kaká se úplně nevyplácí. Takže dvě, to znamená, že jednu tady musíme nechat zase. No jenom jestli myslíš to stejně jako já v myčce na auta, jsem se bál, jo, mně to došlo. Tak ještě aby si se bála v myčce, jakože v myčce. Že v myčce, jakože v myčce. Mimochodem, myčka se píše s tvrdým i, protože se v ní myje. Nebo tuším, že by to tak mělo být, jestli se myje s někým i, tak je to špatný. Že jsem žil v klamu. Ale myslím si, že by to tak mělo být. Ne, další ovečka. Ouce, ouce. Věrošťandy jedny. Takže čtvrtá. Co jako? Tak to jo. A to se vyplatí. Psali jsme test z geometrie, doufám, že to dopadne dobře. Snad jo, budu držet palce. Hodně štěstí. Časný lovu a jery blou, nech se stoly prhýbají. Dělali zpět? Jo, vypadá to tak, Alchy, vypadá to tak. Je ona jedna normálně, se nám tady takhle vrátila. Co se týče jídla, moc mu nedám, potřebuji schodit, tak to jo, no tak, hodně štěstí se schazováním. Já třeba zase naopak, takže já tady tomu dám většinou docela dost, i když dneska teda to byla fakt slabota. Jak to bylo na stovku, tak už to bylo moc, jasně, no, chápu. Tak jsem měsíc a půl dal dolů už 7 kilo, no pokraču, takže napití čaj, voda, jídlo, no jasné. Jo, ježišmarad, jsem to proved. Já zase tadyhle sleduju chat a nekoukám na cestu, to jsem celý já. No, tak já třeba taky piju takhle jenom vodu, no, mně to takový přijde, nevím. Voda a čaj, tak to je takový moje normální tohleto. Mám nejraději. No, já vím, že myčka je s tvrdým, jen jsem čekal, kdy si to všimneš, šikovný smrda. No i ty jedna, Kiki, i ty jedna. Aha, dnes jsem hlavně venku, kde jsme si hráli florbal. O, florbal, tak to jo, nebo fotbal? Počkej, florbal. Tyjo, florbal, tak ten jsme hrávali vždycky ve škole a nějak mě nikdy moc nebavil, no. U nás hrálo totiž strašně moc lidí, co hrávalo za kluby. A nebylo to o ničem, že jo, protože vždycky prostě tě obrali o ten míček, vždycky všechno chytli a tak, takže to bylo k ničemu. Ale tak jako zábava, proč ne, že jo, proč ne? Jel jsem s RSem, nevím, co je RS, jakože dres nebo co, jestli to znáš, neznám asi. Jinak jsem se koukal na streamy Minecraftu, tak to jo, tak to je super. Tak jsem rád, že se podívali sem, to mám radost. A ten tvůj zatím je nejlepší, prosím tě, hned dávám follow, no i ty jeden. Tak děkuji, to budu jedně rád. Tak doufám, že pokud dáš follow, takže tady taky uvidíme častěji, že to nebude nějak tak, že dáš follow a že budeš další mrtvá duše tady mezi těmi dalšími mrtvými dušemi. Takže páně, děkuji, to jsem rád, že se takhle líbí. A jen Komo, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak to jde, ahoj. Vítej, jak pak tobě se daří. Co to jsou texture packy, což je to? Co to jsou za texture packy? Píšu to asi blbě, je to resource pack a... Je to, když se podíváš do popisku streamu, tak je to tam všechno napsaný. Doporučuji to tam nějak zjistit. Takže máš tam jednak, jak jsem ho vyráběl, proč jsem ho vyráběl, odkud jsem čerpal případně. Máš tam i odkaz na stažení, takže tak. A doporučuji se tam mrknout. Chcete udělat malou reklamu? Rozhodně, osuměnko, no problémo, por favor. Jakube, vítej, jak pak ty se máš dneska, jak pak tobě to jde? Ahoj, ahoj, vítej. Já už jsem ti follow jednou dal, tak sorry. Jo, v pohodě, Minecraftáku, v pohodě, však já vím. Jak já vím, já si taky pamatuju. Právě proto většinou mě takhle překvapuje, když se mi tady objevují pořád ty samý jména, takhle na tom, v tom, jak se to jmenuje, tom listu. No, radši bych na to neklikal, na tamhle to, co poslal pan E-Conter. A doporučoval bych třeba, poprosil bych pana Alchyho, jestli tady je, jestli by to nějak dal pryč, protože hádám, že to bude screamer. Mám na obou nohách kvůli těm bor. Což je to? Ne, to ne. Což je to, Kiki? Dvojtečka O. Dvojtečka O. Se to pět, hodně štěstí, bajde, šnorchlnáš, tak to je super, tak aspoň znám neutopíš. To je dobře. Chtělo by to najít chrám? No, to souhlasím, docela by se nějaký možná je hodil, i když teď v posledních dnech jsme jich našli docela dost, takže bych typoval, že je to nějaký takový, nevím, no, takový nějaký tento nonc. Děkuji, Alchy.
nebo někdo, kdo tady teďko je. 13,3 hodiny toto letí, Michael, po cestě to máš, to je super, krásné. Takže jsi ho dělal dobře ty, jo, děkuju. No něco jsem dělal, něco ne, že jo, něco jsou vypůjčené textury od někoho jiného a tak, ale mám tam všechno napsané, když mám od někoho. Případně jednu věc tam nemám, protože to nevím ani už od čeho bylo, ten resort, nebo tu texturu už jsem měl strašně dlouho staženou. A to je ta lampa. Kenesezete, děkuji za follow, víte, roste KJK naspět, ahoj. Jsi přeskočil, omlouvám se, iVloxy, omlouvám se, já jsem Lerošťák. Měl bych se stydět, ale bohužel já už tam nevidím, takže jedině, jestli mi to napíšeš ještě jednou. Takže mám šnorchl, nezaručuje, že se neutopím. Tak by si měla vít ještě ploutvičku, bajde. Potom už by ses neměla potopit. Ale smire ten pocit, když nedopíšeš zprávu a omylem ji pošleš, to znám moc dobře, Kiki, no. Předčasný enter je zlo. Že jsi měl včera stream? No já mám stream každý den, takže by bylo divný, kdybych ho včera neměl. By se ti křesílko iVloxy? Křesílko? Nechýba křesílko? Jo, počkej, tam to bylo křesílko, to co jsi posílal, já myslel, že to byl toaleťák. Tak to se omlouvám, já jsem si říkal, co jde. Jsi není moc osobní, co jsi vystudoval za střední, studuješ za vysokou. Mám Gimple a teďko jsem na tropech a subtropech. Takže na ČZU, ve druháku. Takže tak. Co když je to tak dlouhý, o co jde Minecraftáku 1.2.4.0? 1.2.3.4.0? Nevím, co je dlouhý, jestli myslíš nějaká zpráva, tak možná, že byla až moc dlouhá, že se neposlala. Lutvičko, nestačí gumová kachnička, tak ta rozhodně bajde. Jestli máš gumovou kachničku, na co jsem zapomněl, tak ta rozhodně stačí, ta stačí vždycky. Smire, ty nejseš včera? Já? No, jak se to veme? Jsem i nejsem. Jsem takovej všeho možnej. Budeš natáčet GTA 5? Určitě nebudu natáčet GTA 5. Jednak nenatáčím a druhák hraju jenom Minecraft. Takže obávám se, že to asi úplně nepůjde. Kam to celou dobu jdeš? Jdu na západ. Pořád a stále, doporučuji přečíst si popisek streamu, je tam všechno napsáno, případně je tam odkaz na zdroje, ze kterých zjistíte, o co se jedná a tak. Protože než bych vám to vysvětlil všechno tadyhle nastavení světa a takhle, tak by uplynula spoustu času. Navíc bych vám zapomněl určitě spoustu věcí říct, takže spíš se na to fakt mrkněte, stojí to za to. Proto je to tam psáno. Jsi měl na vysvědčení z matiky v 6. třídě, já jsem nebyl v 6. třídě, já jsem byl v primě. Nebo v sekundě, v primě jsem byl. A z matiky jsem měl v primě, tuším, že za jedna, ale nevím. Myslím si, že jo, ale nejsem si tím jistý. Nejspíš, mělo by to tak nějak logicky. Škoda, jak pak to, že škoda? No, někdo šel, prosím tě, tak to je špatný osuměnko, dej si nějakou další lahodu. No já si třeba do sprchy radši beru křídílka, jo, tak to rozhodně. Křídílka rozhodně. Bezpečnost nade vše, jo, já souhlasím. Tak víš co, jakože já si takhle beru na každou nohu jeden kruh, ono je to taky dobrý, ono to za to stojí. Případně se beru nafukovací vestu, ta je taky dobrá. Ale nic se nesmí přehánět, jakože neberu si nikdy víc jak jednu ochranou pomůcku na jednou. To zase za to nestojí. Ajky, ahoj čero, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, vítej. V primě ještě bývaly samé jedničky, no jasné. To víš, no, hold, věci se stávají, že jo, prostě. Gimple je zlo a pak to nějak, hold, se takhle stává, no. Jestli to, tak to víš určitě taky svoje, jestli jsi tam taky byl, nebo jestli tam taky seš. Přesně, německý traktor, tak to neznám. To neznám. Německý traktor, tak to v skutku nevím. Ale vypadá to zvláštně, hlavně je tam výrazný dlouhý čumák, když tak zadej do Google, Restraktor. Když tak potom se můžu mrknout, ježišmarja, co to stalo? Co se to tadyhle stalo za věci? Když tak se na to potom můžu nějak mrknout, ale pochybuju, že to bude tohleto, že to bude nějak
nějak úplně extra možný. Myslím si, že to není dobrý nápad, abych teďko zrovna to hledal, takže možná potom. Možná, těžko říct. GTA 5 by bylo super, kdyby si natáčel, tak já nenatáčím, takže to není možný prostě, no bohužel. Ahoj Iči, vítej, no tak to je super, tak budeš vítán naspět, ahoj, ahoj. Čau Kosmire, ahoj Radimku, nebo Radimeku, ahoj, ahoj. Vidím, že jsi ještě nedošel svou cestu, no samozřejmě, že ne, ještě 3 roky nám zbývají cesty, takže samo sebou, že ne. Ahoj Karolíno, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, budeš vítána, jak pak to jde? Jak pak ses dneska měla? Já si beru 3 kruhy na každou nohu, tři kruhy na každou nohu, 5 křídílek na každou ruku, lehátku na vodu a radši plynovou masku. Plynovou masku, kiki. No tak ta mě nikdy nenapadla teda. Ta mě v skutku nikdy nenapadla, ale tak možná, že to docela za to stojí. Aj kiki, no vítej, pak si máš dneska, pak se ti daří, ahoj, ahoj. Vítej taktéž. Jak jsem slíbil, jsem tu, vítej zpět Radimeku, vítej. Smir nenatáčí, live streamuje. No, vypadá to tak. Livestream je s někým i. Arnoušku jen tak mimochodem. Hraješ nic jiného než MC? Nehraju nic jiného než MC. Stačí mi Minecraft a jsem s ním velice spokojen. Celkem to ušlo, co ty? No, já taktéž, dobré, dá se. Jakože může být i líp vždycky, ale tak jakože víš co, prostě věci se stávají a tak. Takže já myslím, že dobrý, dá se. A nic jiného než MC nehraju, pokud se teda nepočítá třeba nějaká taková, já nevím, třeba solitér na mobilu nebo tak. Takže tak, to je všechno úplně. To je v skutku zcela všechno. Super, ale umřel mi pes, no tak to není moc super, kiki. To jako nezní úplně nejsuprovatějiš. To ti nepřeju, no tak to je mi líto. Ještě budu koukat 30 minut, no teda? Tak to dvojtečka, o Jakube, tak v tom případě tady budeš takhle na skoro celou cestu. Mimochodem, díval jsi se na hokej MS 2016? Díval jsem se jenom na český zápasy, ale jo, koukal. Máš sakra dobrý hlas, no nevím, ale děkuju. Děkuji X-Perverse, což je to? X-Preserved, tak to jo. Tak to děkuji. Ale nevím, no, tak jakože těžko říct, jestli mám dobrý hlas, co se tak jako dobrosti hlasu týče. Já ho moc nechutnal. Takže těžko říci. Dokolika bude livestream? No, do té doby, než půjdu spát, tak jako každý den. Já jsem asi už nahlásil 4 hackery. No, to je hodně, Koudmene. To je hodně, máš na ně docela čuch. MC hraju už hodně dlouho, jakože někdy začal jsem mezi 1. a 2. Secret updatem nejspíš. Jakože to bylo taková ta doba, kdy jsem to prvně zapnul. Potom jsem nějak tak měl nějaký, dejme tomu, pauzičky a začal jsem někdy od nějaký takový tý alfy nebo něčeho takovýhleho tuším hrát pravidelnějiš. Potom od bety 1.5 nebo 1.7 nebo co to bylo, kdy se přidali pistony, tak jsem začal hrát tak jakože techničtěji, takže od té doby to hraju nějakým způsobem jako teďko. Jestli to stačí jako odpověď, jakože hádám, že asi jo. Až fotbal nehraju, bal moc nemusím. Jsem to nový, ahoj Jendakomo, vítej. Koukám se na mobilu, chtěl jsem se zeptat, ty se chceš dostat na konec mapy Urdls. Zcela Urdls, Jendo. A Jardnoku, děkuju za follow, vítej do TKK, ať si ten mi známý líbí, ahoj. Jak pak si máš dneska, jak pak to jde? Ahoj, ahoj. Co pak jsem dobré, jaký nám pověz? Těch 5 měsíců jsem tady byl, Radimek, říkej mi tak díky, Radimku. Co jako, já si bavím s mámou a ona na to dvojtečka o... Ne, a co jako, kiki, a co jako? Jakože, a co jako? Škoda, já to 3.6. mám turnaj, no, tak to jo. Tak to já třeba ne. Ale tak hodně štěstí, jakoby, ať se vám daří pořádně na turnaj. Jak jsem si přeložil rameno, to bych nechtěl, Iči. Já třeba jsem si teďko tak maximálně přeseděl zadek. I když taky se to nestalo, takže tak. Kanada, Finsko stále 1-0. Finále se ještě furt vedou, jo. Prosím tě. A v kolik se končí? Vlastně už se hraje nějak dlouho docela, ne? Tak od 19.45 tuším.
Takže Kanada vede, jo. Prosím tebe, abych řekl, že ještě by to Finsko mohlo nějak tak převrátit, obrátit. Ponul jsem se první věta a jdem vyhlížet hackery. Jaj. Jak jsem slíbil, jsem tu. Vítej zpět, Radimku. Jo, to je dobře. Je super, že jsi zase přišel. Co pak to tady máme? Takže nějaký takovýhle věci, možná, že bych se mohl resetnout už. No, ještě tomu dáme chvilku. Třeba tadyhle bude ještě nějaký další ostrůvek. Nebo nějaká pevnina, nebo něco. Jsem lepší jak anti-cheat. No, to je docela dost dobře možný, kurmene. On takový ten anti-cheat je docela většinou takový pochybnej. Alespoň občas. Mapa je nekonečná, nebo ne? Není. Končí na 30 milionech plocích od 0-0. Ještě jednou směre, mají teprve půl zápasu za sebou. Jo, děkuju, Forjo, děkuju. Teprve půl, jo, no, tak to není moc. Jsem čekal, že už budou docela dál. No, jsem na to zvědav, jak to dopadne. Smírníku, měl si pravdu, jo, však já vím, Ichi, však já vím, no taková pravda většinou nějak tak se stává, ale tak jako víš co, prostě věci je dobře, já mám rád pravdu. Jdu spát, dobrou noc, Blacku, krásné ty pipinky, dobrou chuť, kde bydlím, doma. Jo, hraje se od 19.15 a jsou teprve 2 minuty do konce druhé třetiny, koho typuješ a Kanadu? No, já si taky jdu Kanadu. A 19.45. Mně se právě zdálo taky, že to bylo nějak tak. Že to bylo nějak takhle pozdější než ty klasický zápasy, které byly. No tak to už, jo, věci se stávají. Už je to jedno. Takže konec druhé třetiny teďko teprve, jo, takže to do konce cesty. No, do konce cesty možná by mohl být konec. Nebo ne? Jestli bude do konce cesty konec, tak aspoň budeme vědět takhle ještě během cestování, jak to teda dopadlo letos. Děkuju, že ses taky někdy objevil. Jseš hodnej, nesnažím Kanadu, Finsko do toho, jaj? Tak to jo. Já myslím, že tady někdo i fandil Kanadě. Kdo to byl, Gabča, tuším? 66 hodin, krásný, Čero, krásný, gratuluju. Gratuluju, mocinky. Už jsem se bál, že je tenhle spawner, nebo spíš jsem se těšil, že je to spawner, a ono nějak úplně ne. No, to je velký špatný. Tak to bude asi dost daleká cesta, jo, dost daleká, dost. Tak teďko bychom měli být někde tak v desetině. Nebo respektive už za desetinou. Takže daleká cesta, ale dá se. Myslím, že tenhle je teda 153. chodící díl. A jestliže jsme v desetině, tak si dokážeš představit, že pár dílů ještě to bude. Párkrát ještě vyjdeme na cestu. Jsem youtuber, tak to ti gratuluju. Já jsem zase smířenej. Dvojtečka O. Vítej zpět, Michaele, ahoj. Jak pak se směl mezi ním, co jsme se neviděli? Doufám, že dobře. No teda hodina celá, 1,1 hodina. To je hodně málo. To je v skutku hodně málo. Těsně na pocestí, no, těsně. Akorát ti budeme moct vypustit rachejdličku. A to se vyplatí, si myslím. Že opravdu je to tak jednoduché streamovat? No, já bych ani úplně netvrdil. Takže záleží, no. Záleží, jak se to veme. Na jednu stranu je to zcela jednoduchý, na druhou je to zcela složitý. Když se tak veme, že jo, tak asi není úplně nejlepší. Asi není úplně nejlepší mít na to nějaký špatný vybavení a takhle. Potom to všechno nastavit a tak.
o tom nějakým způsobem je potřeba si vybudovat nějakou komunitu, která se ti tam bude vracet a tak, což taky není úplně nejjednodušší. Věř tomu, že to není úplně záležitost na chvilku. Myslím, že ta se pořád buduje, že jo, a takhle. Jsou na to potřeba asi docela slušný nervy a nějak tak schopnost něco taky povídat. Takže tak. Krásně kecáš o čemkoliv, že jo? Ani ne. Popravdě řečeno jsem spíš nekecající člověk. Takže jsem spíš jakože nekecač. Jde dělat stream na mobilu? No, něco jsem o tom už slyšel, ale nevím, jak to funguje přesně. Takže Tangamáš jsou zařízlí proklatě hluboko Kiki. Na co pavouci, jak se mají? No Kiki, dneska jsem tadyhle viděl nějakého hnusného pavouka na okně a jakože věř mi, že to bys nechtěla. Jakože já jsem se k němu ani nepřiblížil, máma ho někam odcvrnkla, ale jakože to byl jakože docela nářez. Moc jsem se na to radši nekoukal. Jak je, docela dobře, Xperverse zde. Docela dobře, děkuji za ptání, co pak tobě? Ahoj mistře Karlixi, ahoj i tebe čáhu, vítejte všichni, ahoj ahoj, jak pak to jde dneska, jak pak se vám daří, jak pak se se měli, jak pak se se vyspali, jak pak se vám vařilo případně, ahoj ahoj. Zase debeta o zelenině, tak zelenina je dobrá. Takhle když si vemeš zeleninu, tak jakože může být dobrá, může být i nějaká špatná, no, tak těžko říct. Někdy by mohla být nějaká debeta o ní. Víte nazpět velptáků, ahoj. Za chvíli se vrátím, jasné, Jakube, zatím. Já jsem tady jednomu človíčkovi vysvětlila jednu dlouhou historii. A on se jen smál, no to tedy, to je zajímavé, Simčo. Prosím tebe, to jsou milé věci. Není vůbec zač Minecraftáku. Ani trošičku. Náhodně za svrknutí pavouci jsou ti nejnebezpečnější. To souhlasím, jako když si představíš, že takhle ti přiletí pavouk na hlavu, tak navíc takovýhle, tak bych asi nadšenej nebyl. No ale tak co už, hold věci se stávají. Je ti to dobře domluvení, no děkuju, Kefo. Nějakou praxi už to mám, ale ne, že by to bylo úplně ideální, že jo. Prostě věci. Vařilo se nám bramboráky, ne, čáhu, ty jsi měl bramboráky, to nemůžeš myslet vážně. Ty jsi měl bramboráky, ty došťáku, no tak doufám, že si pošmáknul. Bramboráčky bych si taky dal, no. Taky. Já budu mít dneska špagety. A potom samý sladkosti, samý úplně se na ně už těším. Pak ty fotky jsou na Twitteru, OK, for sure, budu se těšit. Stream z mobilu přes Periscope, který je propojený s Twitterem. Aha. Tak to jo, Simčo. Tak to jsem třeba nevěděl vůbec. Jakože stream z mobilu bych asi úplně nedával moc. Myslím si, že to asi nebude úplně vončo. Ahoj Krokvo, vítej. Jak pak ty se máš dneska, jak se ti daří? Ahoj ahoj, buď vítán. Jak pak ses měl dneska? Děláš potom záznam, když to dokážeš, kdybychom na tom streamu chyběl? Když se podíváš do záznamů, tak docela asi zjistíš, že tam jsou záznamy. A když se podíváš na můj YouTube channel, tak jsou tam všechny záznamy z cest. Takže všech 152 předešlých cest tam je uložených. Měl někdo ten hokej, ty body? No, neuhád, Krofo. Nebo možná, že jo, já nevím, ještě to nějak vyřešíme teďko po tom mistrovství, měli bychom to, buď to dneska nebo zítra to nějak vymyslíme. Ne, to ne, máma ho cvrnkla, dobře, mamka, jo, je to statečná žena. Dáš potom záznam, jo, takhle už jsem čet. Já už ty špagety papám, dobrou chuť, Denuško, pošmákni si. A dobrou chuť tobě, děkuju, až je budeš mít, potom po cestě si je půjdu hned dát. Miro, adoptuješ ty mě? Asi ne, Arnoušku, asi ne. To už bylo vícero adoptovaných lidíček, než bych zvládnul pojmout. Takže to se obávám, že není dobrý úplně nápad. On si dobře, no to je super, Krofo. To je super. Jak vyřešíš ty body? No, ještě uvidíme. Ještě to vyřešíme a potom bude. Lám si místo v mobilu a udělám stream ze školy. Jaj? Tak to hodně štěstí. Jo, takhle udělám asi si místo v mobilu. Tak jakože hádám, že to tam mělo být. Tebe to baví pořád jezdit po vodě? Ani ne, já radši běhám. Tadyhle to běhání mě baví mnohem víc. Kajdu, měj si krásný kiky, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť, krásný vypinkej, dobrou noc a dobrou noc kiky. A dobrou chuť. Ahoj, dobrou.
Jsem tu poprvé, tak Mateno, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj ahoj, teďko jste právě mohli slyšet nějakýho pitonce, co venku dělá kraviny. No, moc pěkné. Každopádně buď vítán, Mateno, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, když se podíváš do popisku streamu a přišli si ho nějak tak dozajistě zjistíš, co všechno se tady děje, se tady spousta věcí, takže tak. Co si myslíte o tom offsideu ČR USA? No, velice nepěkný to bylo, ten gol neměl platit a mohli jsme být v semifinále. No, tak hold věci se stávají. Věci se hold stávají a co naděláme, že jo? Ten, kdo uhádl, tak tomu dej gr easy. No, to zní docela easy. Ukaž to s tou vodou, jak na ní dopadneš. Potom, když tak, až budeme někde na nějakém převisu, tak to dozajista můžu udělat, ale zatím teďko v tuhletu chvíli to není moc možný. Znělo to jak kráva, že jo? Já nevím, mně to přišlo jako nějaká divná motorka, která je docela dost pochybná. Takže nevím. Kiki, tak to jo. Tak to dvojtečka, srdíčko je tobě, dobrou noc, dobrou chuť a ahoj, ahoj, pěkně si vypinkej. Jsem tu, čau. Víte, čau. Teďko zrovna třeba nemůžu moc ukazovat nic s vodou, že jo, protože tadyhle není jak to použít. Musím něco vymáznout z mobilu a zkusit to periskop. Tak. Hodně zdaru, Simčo, hodně zdaru. Ano, až ždaru jsem řekl. V skutku jsem řekl ždaru. Protože já fakt nevím proč. Mikey top, no asi. Ne, asi. Takový topovatosti, ty se docela vyplatějí, protože potom je to top. Terem, tem, Mateno, tobě děkuju převelice za follow, doufám, že se to neznámě bude líbit, že případně ještě někdy přijdeš a že nám taky povíš, jak pak se máš dneska třeba, jak pak se ti dařilo, jak pak ses vyspal, co pak jsi měl dobrého kýlu, anebo tak? Ahoj Hex, ty blaho, Hakexy, ahoj tebe Saláme, vítejte oba dva, jak pak jste se měli dneska, jak pak se vám dařilo, co pak jste měli dneska dobrého kýlu, ahoj ahoj, vítejte. Myslíš, že bychom se někdy mohli zahrát na nějakém serveru nějakou minihru, prosím? Možná, že jo, ale já moc minihry nehraju, takže je to dosti nepravděpodobný. Ale možná někdy bychom se mohli někam zase zastavit, už jsme dlouho nic nehráli. Mikoníku, i tobě děkuju za follow, taky vítej do TKJK. Pověz nám, jak pak tobě se dneska daří, jak pak to jde, jak pak ses dneska měl, jak pak ses vyspal, co pak jsi měl dneska dobrého kýlu, a jak pak to zkrátka jde? Tak vítej. Musím, tak se měj pěkně, Jakube, ahoj. Dobrou noc i tobě. Dobrou noc i tobě, Merkus, do. Ahoj. Jsem v lobby a poslední zpráva, kdo dá Skype. No, moc pěkné. Už jsem si to čekal, že pozdravíš Foržo. No, vidíš to? A ono ne. Kapí, vítej naspět. Vítej naspět, Kapí, jak pak ty se dneska měl, jak pak se ti dařilo, ahoj. Jak to funguje, Farlands, můžeš do nich projít, nebo je tam dané hranice a už to dál prostě nejde. No, Farlands, tak to byla taková generace světa na 12 550 821 bloků od 0.0. Někdy ve starý betě a takhle v Alfě. Nevím, jak to bylo teda v Alfě, tam to bylo snad ještě míně, ale nevím. Ale každopádně v betě to takhle bylo. A to je taková pomyslná hranice, kterou chceme překročit a dojít až na konec Minecraftu. Tady se nijak prakticky neprojeví ty Farlands. Tady se projeví v skutku až ten přechod dál do těch dalších míst. A na konci je taková neviditelná hranice. Jak vás se máme, Smířo? Dobře, Salámku, dobře. Co pak ty? Čau všichni, ahoj Mekoníku, ahoj. Ahoj Dead Snipere, vítej ty, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, vítej. Dneska už jsem rád, to mi stačí, jo, fakt, Foržo, prosím tebe. Ale nemuselo by ti to stačit. Mohlo by to být ještě pořád málo pro tebe. Jsem mám výborně, dneska jsem totiž v CSku vytočil knife, no tak to ti gratuluju. No dobře, moje máma mě vytáhla ven na kolo, 12 km, to je super. Tak doufám, že jsi to užil. Ahoj Veru, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj. Jak pak to jde dneska?
58, já jino, tak tohle jsem zase jednou vychytal. takhle a super, úplně ideální počet. Který stojí cirka 150 eur? No tak to je pěkné, to se vyplatí, saláme. Gratuluju. Oh, tak tohle to jsem se jinak lek ovšem. To bylo docela teda lekající. No co už, co naděláme. Nejspíš nic. Mimochodem, jak jsme na začátku byli na těch ledových pláních, tak jsem čekal teda, že vystačí po nějakou delší dobu. A ne, že takhle pojedeme potom po pouštích a po nějakých ostrůvcích zase. Škoda docela. Udělal jsem Tatranku, dobrou chuť, Michael. Dobrou chuť, pořádně si na ní pošmákni. Tatranku, tak to tady taky jednu mám. Tak doufám, že si pošmákneš tak jako já potom, až si budu dávat někdy. Co si myslíš o tom, že Minecraft v Netheru je od nový verze jsou Endermeni? Já si myslím to, že ty Endermeni jsou tam z prostého důvodu, a to z toho, že se bude dát dostat z Netheru do Endu, případně naopak. Případně naopak, myslím si, že to je docela nějaký takový logický a že něco takového s tím tam provedou. A co si o tom myslím, no, tak chtějí dělat pořád změny, ale podle mě se soustředí docela na špatné věci. Měli by dělat spíš něco, co fakt nějaký ty lidi, kteří to hrajou, ty novější verze, tak který potom touží, aby tam měli nějaký změny jistého charakteru. Prostě nevím, furt odkládají nějaký takový ty věci, který chtějí lidi, kteří to hrajou, a dávají furt nějaký kraviny, který chtějí oni. Což mi přijde jako škoda. Tak já se mám dobře docela, jde to, děkuji za ptání. Jaké jsou tvé koníčky kromě Minecraftu? No čověče, to je těžko říct, ani sám asi nevím. Jak pak se máš ty, jo to už jsem čet, já dobře. No protože jsem se lek, tak že mě nepozdravíš. Jo takhle, no lekání je škoda, to se nevyplácí. Přemýšlel jsem, že bych přidal LOL účet, nechce se mi na brigádu v létě. Jo takhle, prodal LOL účet. No tak to jo. Tak to chápu. Mně se třeba taky nechce v létě na brigádu. Mně se líbí ty lávový bloky, ale nemuseli by dávat damage. To je pravda, no to by nebylo úplně ideální. Vidím, tak ahoj saláme, krásně si pipinkej a dobrou chuť, ahoj. Brou. No zítra zase od 7 na Milouch, potřebuji moc penízek. Jasné, no. No tak, hodně zdaru. Ahoj pico, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, budiš vítán. Jak pak se směl dneska, jak pak se ti dařilo, co pak směl dneska dobrého kýdlu, ahoj. Má verze snapshotu 1.10, fakt? Dneska je čtvrtek? Není, ne. To je blbost, dneska by neměl být nový snapshot. To se mi nějak nezdá. Ahoj Venco, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se tobě daří, ahoj. Se třeba chce na brigádu, no tak to je dobrý, to se máš. No nic, jdu se mrknu na tu chemii, jasné, hodně štěstí, Maty. Určitě se sem ještě někdy stavím, hodně zdaru, děkuju, ahoj a hodně zdaru i tobě, ahoj. Nedivil bych se, kdyby tam přidali auta, to já taky ne, no. Přidali letadla, počítače, to v skutku. Lepšil jsi mi náladu tímto streamem, prosím tě, tak to není zač. Jsem rád, jestli to povedlo. Měla jsem se celkem dobře, vstávala jsem o 10:30 na snídani. Na snídani jsem měla ovocné vločky s rybízem, jestli jsem měla ovocné vločky, tak je to jiná paráda. K obědu bylo pečené vepřové maso, bramborová kaša a salát, to zní hodně dobře. A pak jsem asi ve 3 si lehla na sedačku, vytruhla jsem do 6, krásný den veru, to se mi líbí. Brigády rád, tak to jo, jsou za to lepší peníze než práci a ještě znám k tobě chovají normálně, no, tak to je taky fakt, no, to je taky faktiči. Ahoj klači, ahoj vejko, budíš te vítáni oba dva, jak pak se máte dneska, jak pak se vám daří, jak pak se měli, jak pak se vyspali, ahoj, vítejte. Už dávno, ale ten snapshot je na 10. No ale jakože novej snapshot, já myslím, že novej snapshot je na 10, že už vyšel. Tak to jo. No tak samozřejmě, ten už je dávno, že od čtvrtka. Jestli se nepletu. Jak se mi nechce spát, tak nespí.
Tak radši se budu dívat na tento stream, dokud neusnu na mobilu, ta hudba uklidňuje. Jo, ta hudba je naprosto uklidňující, to souhlasím. Tak krásně si vypínkej, kdyby už si vytuch a dobrou noc, ahoj. Tu máš verzi 1.7.4. Kolika bude procházka v plavba? Do 22.00 přibližně, respektive do noci, do začátku noci, která přijde jako první po 20.00. Ale to, kdo kdy bude přesně, to nevím. Za stolik se mi tady nezasekává, ale trochu jo. Takže já hádám, že do 22.03 asi tak. Překlad, patří tam vločky, ne vločky. Bylo by žoviální, kdyby si tam měla vločky, takový prostě malý vlky, kdyby si tam jedla takhle jako cereálie. To by bylo geniální. Asi dobře, no tak to je super, Vejko. Dobrost, ta se vždycky vyplácí, tak to je paráda. To je paráda. To ti přeju. Na 1.74 Farlands není, je to tak? Právě proto jdeme do Farlands ještě dál. Oni jsou parci, nemají dořešenou 1.9 a už se cpou do 1.10. No, tak to víš, no. Hold věci. Prosím, mohl by si mi říct čas, kdy asi streamuješ pravidelně, nebo jak se ti chce. Streamuju pravidelně, každý den. Ale tenhle, ale začátek, tak ten není daný. Začátek není daný, je to každý den jinak. Je to podle toho, kdy mám čas, kdy se k tomu konečně dostanu. Doporučuji podívat se nebo přidat se na Twitter, pokud máš Twitter. Pokud ho nemáš, tak si to aspoň hod někam do záložek, já to tam vždycky píšu. Případně čtvrt hodiny před, tam píšu to minimálně půl hodiny před začátkem, kdy se začne. A sem to píšu minimálně čtvrt hodiny, nebo sem minimálně přesně čtvrt hodiny před začátkem začínám tady takhle pouštět stream, abyste to nějak věděli, kdy se začne. Takže tak. Ale to každý den jinak, každopádně vždycky na večer. Vždycky na večer jediný, co je jistý, tak je vždycky cesta, která je 20.30 až 22.00. Název dílu Další růžová cesta, já bych ani neřekl, dneska jich tam nebylo tolik. Čau, jak promítáš chat do obrazu hry, technická? No čověče, sám nevím. takhle mám vyhozený okno ze streamu do okna a tam jsem takhle odtentoval tu barvu, co je tam v pozadí, a dal jsem tam ten chat. Takže prakticky snímám okno normální takhle mimo Minecraftový. Vlčky já nejím, to bych jim neudělal, tak to chápu, Verčo, no, to chápu. Jak to, že nemáš hotbar na maso? Tak já nepotřebuju maso, já masem se neživím, já se živím pouze jablíčkama. Létající sníh? Ne, já nevím, no uvidíme ještě. Spíš bych to viděl na hodně vody, ale nevím. Jo, chytrý, dík. Jo, není zač PB Kingu. Rádio se stalo. A ano, v skutku tadyhle to jídlo, který tam je napsaný, tak víc jsem toho dneska zatím neměl. Jsem já to, ale rošťák. Dobře, Twitter nemám, ale mohl bych si ho kvůli tebe založit. Tak jak chceš, že jo? Já ti neříkám, že to musíš si zakládat nebo tak. Stačí ti prakticky za to, jestli máš třeba nějaký Twitch now nebo něco takového, tak budeš vědět, že jo, jestli tady máš follow. Případně, když si dáš ten Twitter do záložky, tak ono ti tam bude psát tak jako tak. Když tam na to mrkneš. Zase záleží, jestli tam dáš nějaký upozornění nebo ne, no, to už je zase jiná věc. Myslím, ten na jídlo prostě taky u tebe dneska sněžilo. Dneska nesněžilo, ale myslíš ten na jídlo jakože tady teďko, protože jedu na vodě. Když seš v lodičce nebo v minecartu, tak se ti tam neukazuje. Taky jsem si udělal Twitter, je to bomba aplikace, doporučuji. No vidíš, tak to jsem rád, že se tam líbí, či to jsem rád. Nevím, já to mám taky rád, no, je to takový pohodlný. Byl zase hodně vody a růžové šílenství. No, nevím. Nebylo to šílenství, že jo, našli jsme tři ovečky, to. Nevím, uvidíme. Pane kapitáne, poslušně hlásím, že jsem zpět. Vítejte nazpět. Já nevím, jak se říká takovým těm lidem, který jsou na lodi a jsou tam jenom tak, protože tam jakože takhle jezdí a obsluhují tam třeba nebo tak. Nevím, ta jedno, zkrátka, vítejte nazpět.
admirál Kobaido. Protože, why not? U nás sněžilo, tak to bych nechtěl. Prospaná cestička? Prospaná? Proč pak prospaná? Ten někdo spal? Kurzár? Jo, kurzár. Jo, přesně tak, kurzár, to je geniální. Se mi líbí. Kurzár rozhodně. Kurzár Kobaido, vítejte naspět. Nemyslíš posádku? Plavčíci? Jo, to je ono, to jsem chtěl říct, plavčice. No, ale tak to je jedno, kurzárka, tak to je mnohem lepší. Aha. Aha. Aha, to je dobrý. Takhle se to normálně generuje, jako takhle to chodí. Kdybyste to nevěděli, tak tenhle je velryba. Takhle má otevřenou pusu, tenhle je spodní čelist, tenhle je horní. Takhle něco takhle jí leze z pusy, takhle má ten ocas, takže velryba. Dnešní díl se bude jmenovat velryba. Dnešní díl bude velryba a kdo pak mi to napíše, kdo pak se tady snažil předtím nějak takhle vymýšlet. Michael, napiš mi to prostě ty do soukromek, že se dnešní díl bude jmenovat velryba. Ahoj Kamzíku G, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, vítej. Ahoj tobě Franky, taky vítej, jak pak se máš dneska, jak pak tre? No já jsem spal, no tak to gratuluji, či. To ti gratuluju, já třeba ne. A to se vyplatí. Není to náhodou černý pasažér, či random týpek z Německa? Rozhodně majde, jsou to oba dva dohromady. Jsou to oba dva dohromady. Ryba, děkuju, Michael, děkuju. To byla ryba, co zvrací. No, to v skutku. Tak, dobré. To by bylo. Tak to a jezdíme. Jsem chtěl, aby se jmenoval Korzár s velrybou. Ne. Bude to velryba. Aj kokosáku, vítej. Ježišmarja, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří. Ahoj, ahoj, budíš vítán. Jak pak se dneska měl, jak pak se ti dařilo, co pak jsi měl dneska dobrého k jídlu, jak pak ses vyspal případně. Nebo něco jiného nám pověz pěknýho, to už jen na tobě. Co je tam zase za lože? Jaký loželáže, plave vláže. Aj kruťáku, vítej i ty, jak pak ty si máš dneska, jak pak tobě se daří, ahoj. Dobrý, jen jsem se stavil a už jdu pryč, tak já jdu zpátek, ahoj, jaj, tak to jo, tak se krásně vypingej teda, Franky, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a ahoj, snad to bude zase někdy příště na déle, ale dobrou noc, dobrou chuť a hodně štěstí zítra. BB Kingu, děkuji za follow, vítej do TKJK, ať si teda mi známy líbí, ahoj, budíš pořádně uvítán. Jak pa tobě to dneska jde? Jestli jsi to ještě nepovídal, vlastně si myslím, myslím si, že ještě ne. Že se tadyhle jenom na něco ptal, nebo něco z tadyhle takhle tento nonc, ale... Co pak jsi měl dobré jeho? Apollo PvP LP, děkuji tobě za flow, taky vítej do TKJK. Ahoj, ahoj vám všem, vítejte. Jak pak se dneska máte? Vedro, no, tak to chápu, kokosáku, to chápu. To u nás taky jako bylo docela nějak tak teplo. Tak bych, že teplo teďko zrovna dneska bylo docela na hodně místech. Kromě tamhle u pána, u kterého sněžilo. A nemůžu být černý pasažér. Ne, rozhodně ne, Bajde. Když jsem jednou zadal do překladače Bajda, tak mi to z malštiny přeložilo jako bílá. No tak to jo. Takže já jsem 100% bílý pasažér. Tak to jo, tak Bajda je bílý pasažér. Většina lidí, když už tak, jsou černý pasažéry, ale Bajda je bílý. To se vyplatí, myslím si, že to za to stojí a že máme prvního bílého pasažéra. A mě padaly medvědi. No, tak to gratuluju. Jde to, pařím se celý den u Fallout 4 Far Harbor. Tak to jo, tak to hodně zdaru. Ať se ti tam daří. Nevím, o co tam přesně jde, ale hodně štěstí. Dneska jsem byl na té brigádě a bylo to hrozné. 6 hodin jsem sekal s krovinořezem a ještě teď mě brní ruce. Myslím si, že by to každá slečna ocenila. Dvojtečka o iči. Dvojtečka o.
To nás bylo 32, tady taky bylo přes 30, taky. Kde sněžilo? Nemám ponětí, nějaký pán tady leďko před chvílí říkal, že u nich sněžilo. Nevím, moc se mi to nezdá. Moc se mi to jakože úplně nezdá, co se tak jako zdání týče, takže tak bych řekl, že spíš zdání klame. Mám se dobře, PS, mám tě pozdravovat od přítelkyně. Jo, děkuju, kruťáku, taky pozdravávám, děkuju. Jsem kódový pasažer, kódový pasažer, no tak to je super. Jenom abys tady nekódoval nějak moc na nás. Jakože já nejsem žádný odporník, ale tam tudy to asi nepůjde. Jak mohlo prosím vás někde sněžit? No, je to blbost, že jo? To bys nahlásili, ne? Si někdo vymyslel, byl in nebo co? Samozřejmě. To je pochopitelný, že jo? Proč by taky někde sněžilo? Jako, jedině, že by byl někde to, že jo? Jedině, že by byl někde v zahraničí na tom. Jako, tady se nedá věřit každému slovu, co tady kdo kvákne. Na to si hol tady musí zvyknout. Tak toto zkrátka chodí. E Forever, vítej E Forever, jak pak se máš dneska, jak pak se vyspal, co pak jsi měl dobré k jídlu, nebo nějakou jinou pěknost nám pověz. Zkrátka, ahoj. Já nekóduju, já nahlašuju jen ty, co kódujou, jaj? Taky dobrý nápad. No tak něco s kodérama tam je. U nás taky bylo divné počasí, 1.32, pak sníh, pak rampouchy, pak padaly hambáče, no řeknu ti, nevěděl jsem, jestli mám mít čepici nebo deštník nebo brýle, to mi povídej. Já dneska jsem třeba šel ven a měl jsem zase takový ty žoviální brýle. A byla to paráda, takže stálo to za to. Všichni mě málem zakousli, protože si mysleli, že jsem spadnul z nebe, nebo že jsem prostě úplný idiot, nebo něco takového. Ale byla to paráda. Takovýhle věci se vždycky vyplácejí. Redstone si nech, pane. Děkuju, ten úplně zrovna třikrát nepotřebuju. Tak tebe taky nepotřebuju, fajn. Spíš jsem chtěl nějakýho Librariana. Nějaký Librarian tady nebude? Vymeš se? Jo, děkuju. Ahoj, Kytko, vítej, no tebe už jsem taky strašně dlouho neviděl. Jak se máš, jak se ti daří, ahoj. Rád tě vidím. Jak pak to jde, člověče? Ovšem, Já si ale nekoupím, jakože 25 je prostě strašně moc, to nejde, to nemůžu, to je k ničemu. To nejde, bohužel. Ale je to pěkný, no, je to pěkný obchod. Tak Periscope vyzkoušem, každý den se pokusím o stream, no dvojtečka, tak to je tady Simčo. Tak to se budeme dozajista těšit. Zataženo občas trakaře? Rozhodně. Zataženo občas hamburgery. Nemálo ovcí, jakože fakt nemálo. Kefejna písnička už? Aha, tak to jinak uteklo zase. Ahoj Lucy, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, budeš vítána. Jak pa to dneska šlo? Všechno v pohodě, možná se budem stěhovat, takže happy, no tak to jo. Tak to je dobrý, jestli je to v dobrým smyslu, tak to je super, to přeju. Tak hlavně, ať se vám líbí tam, kam se případně budete stěhovat. Jak to tady vypadá? Nějaká věc, tamhle je nějaká věc. Ahoj, teď jsem došel, no budíš vítán, Zbiněné, vítej. Jak pak to dneska jde? Kalhoty, jakože kalhoty nejsou úplně špatný nápad. Ale do těch zatím nepůjdu. Ty nosit nebudu, že jo, kalhoty. Kdo by chtěl kalhoty? K čemu to je nějaký kalhoty? Neblázněte. Aha, ty jsi streamoval bez přestávky od rána? Ne, ani náhodou. Ráno jsem potom se na to vyprdnul, šel jsem chrápat a začal jsem teďko v 18.15. Takže jako na večer, jako každý den. Dnes, když jsem jel do města k tomu holiči, furt na mě dorážel nějaký týpek se starou škodovkou. Mohl jsem se počůrat smíchy, no to věřím. Ale nenechal jsem ho předjet, nebo co? Takhle, nenechal jsem ho mě předjet,
Vždy jsem přidal a pak zase ubral. To bylo vidět v zrcátku, jak jako to se mlátí do volantu a tak. Ne, chudák. Chudák malá. Takhle ho trápit, prosím tebe. Smire, já nerozumím tvoje řeč. Ne, to je škoda, bejde. To bys měla. To už bude konec cesty a co jako? No, to teda furt, že? A já, kůlko, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak si jí daří a ahoj, buď vítána, jak pak to jde dneska. Vítej. Dneska jsem hlavní zdravič, no to teda, Verčo, vypadá to tak. Jak se do toho dneska pustila? Florko, tobě děkuji za flow, vítej do TKK, doufám, že se mi zámi bude líbit, takže případně ještě někdy přijdeš. Ahoj. Jak pak to dneska jde, jak pak jsem měl jsi, jak pak se ti dneska daří, ahoj. Vítej k nám. Nech se ti tady mi zámi líbí. No, sekrka, taky dobrý docela. Zapláži, no, tak ty jsou taky super. Ty jsem taky chtěl. Written book, tak tu ovšem nepotřebuju úplně. Zrovna třikrát. Aukvi. Kruťáku, jakože já nejsem žádný odborník, ale spíš bys měl napsat asi, co potřebuješ. Gratuluju, Codemane. A eForever.cz, děkuji za follow, vítej i ty do TKJK, nechci drmy zámi líbí. Doufám, že všichni, kdo teďko dáváte follow dneska, takže ještě někdy přijdete a vítejte. Ahoj. Buďte vítáni. A miluji ty komandy od Ukodíka, jaj, tak to jo. Tak to jdu tedy. Já nevím, co tam má ani za komandy, on tam má nějaký, kdo ví co, ne, jestli se nepletu. Nevím, co tam má přesně, nevím. Tam má nějaký takový ty pochybno komandy, jestli se nepletu. Song request tady není, ale občas chodíme na dub track. Takže po cestě tam možná se zastavíme. To si zaslouží moda, no rozhodně, Verčo, rozhodně. Už chvátám. Jaj. Tak tohle to jsem ovšem nechtěl. No ale tak co už. Nestálo mě to život ani žádný srdíčka, tak je to jedno. Co děláš? Teď jsem přišel. Teďko zrovna jdu na západ. Teďko jsem se šel projít, respektive projíst, což je taková věc, kdy chodím do Farlance ještě dál. A je to taková prostě oddychovka, kdy si tady jenom tak povídáme, takže to tady teďko se zrovna děje, neděje, dělá, nedělá a tak. Můžu si zabrat písničku? Tak nevím, těžko říct, možná že jo, Michaele. Znáš ten pocit, když málem dostaneš infarkt? No, tak ten neznám. Nechala jsem si otevřený balkon a do pokoje mi vlezla kočka. Já myslel, že budu potřebovat sanitku. No, to věřím. To věřím, Akulko. Tomu docela jakože dost věřím, no. Tak je dobře, že je všechno v pohodě. Ahoj, Kaukere, vítej. Jak pak se máš dneska? Jak pak se ti daří? Ahoj. Budiš vítán. Já, ano, pochybno komandy. Tím myslíš vykřičník pusa facka a tedy, ano, přesně to, Simčo, přesně to. Takový ty pochybno komandy. No tohle je špatný, myslela jsem, že takhle chvíli nikdy nenastane, ale je tady. Jedna z nejhorších věcí se stala skutečností, je to tak, už nemám jídlo, jdu se podřezat petláhví. Já se ti nedivím, tak se zastav ještě dolů. Nebo zastav se ještě ven, ať něco ještě nabereš. Nějaký zásoby na noc, bajde, to přece je potřeba. A hodně štěstí, ať nemusíš znova do sklepa. Pro další zásoby, ještě pro ostatní. Ale tak, jestli už tam nic není, no tak ryb docela. Docela jakože ryb bajde. Gnusy01, děkuji za flow, vítej do TKJK i ty, jak pak se máš dneska, jak pak to jde tobě, ahoj. Vítej. Rád tě tady vidím. Aha, tak, super, povedlo se. Za to, že bude mít 100 hodin? Jo, za to si dávají rachytle, za každou 100 hodinovku. Jsem se na hokej v finále Finsko-Kanada, jo, a jak to vypadá zatím? Furt 1-0? Kdo tu má přítelkyně, napíšeme přítelkyně kus. A co jako? Co to je zase za angetu tohleto?
To je vlastně poradna u psychologa, každý ti napíše zážitky. No, prakticky vzato dá se to tak říct. Dalo by se to tak říct, no. Aha. Tak a jezdíme. Počkat, ale musíme jít někudy jinudy. Ten pocit, když máš tyčinky a všichni ti je sežerou, no, tak ten neznám. Já jsem většinou byl takovej ten, který nikomu nedával takovýhle jídla, protože potom by je měl sežraný a tak. Takže já jsem většinou si to sestil pro sebe, já jsem blbej, dějte se na mě. Jsem na tohle spoďár. Tak mi dejte aspoň tadyhle to prasátko a támhle to ještě. Tak jo, to by bylo. Dobrá, tedy petláhev ještě odložím a jdu navštívit ven a hned jsem zpět, jasný, bajde, zatím. Ahoj Verfunko, vítej, jak pak se ti daří, ahoj, budeš vítána. Jak pak se měla dneska, jak pak se ti dařilo, ahoj, vítej, 1-0 pro Kanadu, ještě furt jo, teda, tak to nic moc, za 810 rachytle bude, no asi ne, protože asi se obávám, že spíš ne. Tadyhle to je docela pěkný strom, jakože já mám rád takovýhle stromy, jo, ty jsou takový jakože přírodní, takhle se většinou spawnujou a jakože takhle to chodí prostě. Takový typický strom, no. Je typický normální, který tak jakože takhle prostě to chodí. Takhle to prostě zkrátka chodí. To je normální, kdybyste to nevěděli. Možná, že i normální. Vlastně nevím, jen se nudím, tak to jo v kruťáku, i ty jeden rošťáku. Ale smire, já jsem se neptal, za co jsou rachejtle. Aha, za tu písničku si zaberu, budu mít 100. Jo takhle, že si ji zabereš, že budeš mít 100. Tak jo. Nebo jak myslíš, nebo já nevím vůbec, o co jde, ale tak. Dvojtečka o, když to říkáš, budu ti věřit. Snady zas, vítej naspět, iVloxy, ahoj. Co máš u sebe dobrého? Mám tady 4 donáty a potom nějaký další sladkosti, ale potom si zajdu ještě napřed pro špagety. Takže napřed budou tadyhle takhle špagetky. Já taky našla životní lásku. Mám mě ráda jen v pátek 2. hodinu. By the way, jestli toho člověka někdo zná, tak pst. No vidíš, a já třeba asi ne. Já jeden, Simčo. Jo, pohodička, dneska leháru prostě chill, tak to je super. Leháru, tak to se vyplácí. To ti doporučuju, dostanu rachejtli kaukere, jestli už máš 100, tak do zajista dostaneš. A nejsem rošťák, ne? A teď, kruťáku, a teď? Já věřím, že teď už bys mohl být rošťák. Omluvu se, právě jsem si úplně tadyhle odkašlal. Takže doufám, že to nějak zvládnu mutnout. Jestli ne, tak to bude velký špatný a budete mít dozajista utrhaná všechna ouška. Smere, já budu avkovat. Ne, jak je to milý Javloxy, protože jdu pinkat, ale budu poslouchat. Tak jo, tak dobrou noc ti přeju, krásně zvypinkej Javloxy. A dobrou, ahoj, ahoj. Bajdavi, i tobě dej v čeku, cože máš růžovou, ahoj, ahoj. Jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří? Ahoj, mám 178, no tak to je jasný potom, kaukere, jestli máš 178, tak to bys měl mít rachejtli, jestli jsi neměl. I ty jeden, to se mi nějak nezdá. Jak dlouho už máš 300? A kde jsi vůbec vzal 300? To jsou mi tedy věci. Ostatní čas v týdnu se ten člověk nedá vydržet, hlavně v pátek 3. hodinu. No tak, to jsou mi teda věci. To jsou mi teda rošťárny. Co se to tady stává? Jinak smire, dneska možná půjdu spát dřív. I ty jeden alchy, prosím tě, zítra ráno musím udělat ten stream, jak jsem slíbil, možná i večer. No tak to jo. Tak to velmi mnoho zdaru, alchy, přeju. Já dneska předpokládám, že já půjdu spát nějak dřív, takže já nemyslím si, že bych tě tam dneska mohl zvládnout nějak za ráno ještě zapozdravit, ale uvidíme, těžko říct. Těžko říct, ale neviděl bych to nějak moc nadějně. Každopádně tedy, pokud půjdeš nějak spát a neuvidíme se, jakože doufám, že se ještě nějak uvidíme, aspoň uslyšíme,
Tak když tak dobrou noc a krásné sny a hodně zdaru zítra. Už kdysi dávno, no, tak to jo, Koukere, tak to gratuluji. No, Alchy ten měl vždy světle modrou, to je pravda. To můžu docela dost potvrdit. Aj, Esíčko, no prosím tě, tebe už jsem taky neviděl tisíce let, jak se máš, jak se ti daří, ahoj. Protože jsem našel svůj životní lásku, gratuluju ti. Tebe za to možná dostanu, Fall Damage. Tak to ti gratuluju, Esíčko. Co je tohleto zase jako za věci? Ale asi z toho nedostanu žádnou Fall Damage, tak to je skvělý. A ještě lepší je, že je to Slovenka dost hezká, tak to je super, to gratuluju. Bydlí asi 10 km od hranic a je... Aj, co je tohleto? Od hranic a já taky, takže 20 km od sebe, no tak to je super, gratuluju. Tak to je skvělý, Jesíčko, takhle k nebi. Ale to je tak všechno. Kudy? No hele, už to začíná, tadyhle ty blesky. Romy blesky. Velké špatné. To ještě horší, než jsem si myslela, můj život už nemá smysl, ani ven už nemá jídlo. Ne, bajde, ne, rip. Riperinou grandou. Radši vozík 2 mm od srdce a 10 infarktů, než být bez jídla, to teda bajde. To seš můj člověk. Děkuju, Alchy, děkuju, nevím vůbec, o co tam šlo, ale děkuju za poslání pána ke kytičkám. Neměla nikdy rachejdličku, no Denduško, protože se s ní ještě nepřihlásila a já jsem zapomněl. Kudy? No hele, už to začíná, tadyhle ty blesky. Romy blesky. Velké špatné. To ještě horší, než jsem si myslela, můj život už nemá smysl, ani ven už nemá jídlo. Ne, bajde, ne, riperinou grandou. Radši vozík 2 mm od srdce a 10 infarktů, než být bez jídla, to teda bajde. To seš můj člověk. Děkuju, Alchy, děkuju, nevím vůbec, o co tam šlo, ale děkuju za poslání pána ke kytičkám. Neměla nikdy rachejdličku, no Denduško, protože se o ní ještě nepřihlásila a já jsem zapomněl, že si ještě neměla. Budeme to muset napravit. Doufám, že máš už nějakou vymyšlenou a že máš vymyšlený kde? Jakože to by se za to hodilo. Hodilo, chodilo a tak nějak dál. Kdo tady byl ještě předtím, než se pouštěli, tak jsem říkal, že když si o ní řekne a vymyslí si takhle, takže za všechny ty hodiny taky dávám jednu. Takže neboj se, nesmutni. Hned jak tohleto, tak se o ní přihlaš. Zase mě nikdo nechytil, ne? To je dobře na jednu stranu. Taky jsem dlouho nebyl, to teda, jen se pravda, Koukere. Včera jsem byl na oslavě, kde se pilo, a před... cože to? Předtím jsem neměl 4 týdny mobil, no tak to je špatný. 4 týdny nemít mobil, tak to je docela jakože ryb. Vítej naspět, Gabčo, ahoj. Řešíme doma takové velké problémy, tak jsem ještě taky řešila, no. OK, tak budiš vítána naspět, Gabčo. Budiš vítána naspět. Ty hledáš svůj dům? Rozhodně, Bajdo, rozhodně, hledám svůj dům. Jak jsi to uhodla? Mám 1000 hodin, tadyhle to není o čase. Klači, tam to není vůbec o čase. To je dost o jiných věcech, než o čase, ten moderátor. Karel, Kadle 123, jaj. Je, Kudlíku, ahoj, Kudlíku, vítej. Vítej. Jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj. I ty jeden dvojí. Jak pak ses tady vzal, i ty teda jeden. Jeden vícerovatej. Smere, mám novinu, no prostě kruťáku, co pak máš za novinu? Už jsem rošťák, tak to je dobře. To je dobře, já už jsem si myslel, že to tak nebude. Tak to mám radost, to jsi mě potěšil. Konečně se někdo chytil, no, tak to ti gratuluju. OMFG Kudlík, OMFG je on jeden, nebo je on vícero.
Tak tudy to vememe. Ouha. Nečekal jsem, že se to povede. A co jakou? A co jakou? Jinak smírku na večeři Quattro Formaggi se Spriteem. O, se Spriteem? Tak to bych si nedal ten Sprite, ale Quattro Formaggi. Naprostá legenda. Doufám, že si pošmáknul z víc než míň. Aha, povedlo se. Jak to vím, já jsem tvůj největší fanoušek. Tak asi vím, co děláš, ne? To je pravda, Bajde. To je pravda vlastně, já jsem zapomněl. Snad všichni? No, na někoho si možná trošičku zapomněl, kudlíku, ale on si to nebere. On tady jenom tak si takhle vleze někam do kouta a nebude brečet. To bude v pořádku. Ouha, tak tohle to bude bolet, já jsem si domyslel. Jsi ještě tu? No samozřejmě, Luky. Ještě abych tady nebyl, kdybych jinde byl? Kdybych jakože jinde asi tak byl? Dobrou noc, Vejko, krásně si vypínky a dobrou chuť, ahoj, ahoj. Měj se pěkně. Facehunter for life, vítej, děkuji ti za follow, Facehuntře. Jak pak ty se mecka máš, jak pak se ti daří, jak pak se směl, jak pak se vyspal případně. Co pak směl dobré jídlu, nebo něco takového nám pověz, ahoj. Zapomene na tebe, to je chuligán, no to teda je. Já zapomněl na pana Směného. Vy ahoj, o, ahoj, ahoj kudlíku, je, ty jsi mě pozdravil, já jsem slavnej. 2-0 vyhrála Kanada, už vyhrála? No, tak to jo, tak 2-0 jo teda. Tak to je pěkné. To je pěkné tedy. No tak, docela se jim dařilo, já jim to přeju na jednu stranu. A myslel jsem si i, že vyhrajou, takže tak. Ouha. Ne, tamhle, tak to hořelo úplně, bože. No viděl ještě následky hrumu blesku. Nepěkné. Je z Kanada, krásný tadyhleto. Krása, jakože takovejhlech blesků, to jsem si vždycky přál. Pardon, že s velkým písmem, no jo, Gavčo. Je to jasný, favoriti ti vyhráli, já jsem říkal, že jste byla ty. Nebyl jsem s tím jistý teďko, ale myslel jsem si to. Když jsme se o tom bavili tadyhle, že Kanada vede. Jo, a i mě těší, že Rusko prohrálo USA domů medaile. Jo, Rusko prohrálo i ne, no tak to jo, tak to super, se nevěděl. Dobře jim tak rošťákům. To mají za to. My jste kódovali, měli jsme vyhrát my. Jo, je to tak, Majde. Je to tak, v skutku. Duskovis z okna, nechci Kanadu? Ta fuk. Tak já nevím, tak je to Kanada, nebo to, že jo, nebo... jak se to jmenuje? Nebo Finsko, tak si myslím, že je to... Že je to docela stejně jedno. Když už tak, jakože, nevím, no. Jakože ty Kanaděni tam měli fakt jakože docela dobrý ty, tak si myslím, že ty si to zasloužili. USA prohrálo, ty chuligáne. Prohrálo? Tak já nevím, tak... Tak jsem neuměl číst zase, nebo o co tam šlo. Tak jsou to rošťáci, tak to nemám radost, to mě netěší. Ahoj hrně, asi vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, buď vítán. Jak pak se máš? Vykřičník čat? Jo, čat rozhodně, Bajde. Vykřičník čat, já s tím souhlasím. Ruskáka tak ahoj, jo, tak ahoj kurťáku, ahoj, ahoj. Finsko poslal USA bez medaile, no to je škoda. Ale tak jakože jo, no. Na jednu stranu je taky lepšejší. Já jsem hrozně happy, že vyhrála ta Kanada, které jsem fandil od začátku. Finsko je druhý, Rusové jsou třetí, takže Rusové vyhráli. Tak to jo, tak jsou to rošťáci. Tak jsou to rošťáci tedy, pošťáci pěti. Je jich tam vícero. No, Gabčo 193, no, neuvěřitelný čas. Nevím, jestli do úterý to dáš, ale příští týden každopádně bys to mohla dát. Celkově, ať už tak nebo jinak, že jo. Ať už kdykoliv. A škoda, USA si to zasloužila. No, těžko říct.
Na jednu stranu jo, na druhou jsem takhle nepřál Rusům, když byli takhle na domácím tomhletom, aby se někam umístili. Ač je to hnusný asi ode mě. No mezi námi, co může být lepší, než když si s Denduškou na dubtracku pustí někdo něco o chlebu s máslem? No, to je pravda. Jakože takový chleba s máslem, tak to je paráda, to kdo by si nechtěl pustit. Jak to vypadá sakra s tou nocí, nebude nikdy, nebo jako o co jde? To nás úplně nepochopil. Loldene, vítej, jak pak se máš dneska, ahoj, tobě je Telmíka, převítej. Jak pak se máte dneska, pánové, jak pak to šlo, ahoj, ahoj. Toto by se mělo jmenovat Toulky po Minecraftu. Ne, toto se jmenuje, jdu se projíst. Protože se tady projídáme. No mi zas, jo, vítej, vítej. Nesmyslel jsem si to, že mám přítelkyni, tak jen kvůli ní. Dvojtečka o kruťáku, dvojtečka o. Vždycky udělám tu chybu, místo čas napíšu vykřičník čat. Vykřičník ča. No, bajde, to víš, jednoho dne se to naučíš. Jednoho dne se tenhle ten těžký komand naučíš, já ti budu věřit. Děláme se, ale tajnost to je jiná náhodička. Tak to se sem pojďme někam ubydlet. Třeba sem, ne, sem ne. Tak sem. Jsem takhle, tadyhle k tomu. Takže tedy takhle. Takhle. Takže tak, každopádně tedy krásný místečko. No, lepší jsem si vybrat ani nemohl. Každopádně tedy dámy a páni, já vám děkuji za to, že jste tadyhle dneska pobyli na tadyhle tom dnešním toulkovým streamu. Doufám, že tady ještě nějakou dobu pobudete, protože jdeme teďka šilovat nějaký věcičky na Triton. Pokud už jdete ale pinkat, tak vám přeju krásnou dobrou noc. Pokud nejdete, tak si běžte ještě pro něco dobrýho k jídlu, protože já si taky pro něco ještě budu, ať tady neumřeme hlady. Pokud jdete teda spát, tak vám přeju krásnou dobrou noc, pěkně si vypinkejte a dobrou noc.